Ještě mi to vem, prosím tě. Aha. Tož tady ten stůl, já jsem totiž na videu neudělal, že to dávám do toho obala, rozumíš, to musí být všechno zdokumentované po novému. Fakt? No to jas, nebo oni ti nějak nevěří, že si k tomu chováš míle. Jo. Podá, no tak. Tady zad bude jindy. A teď máš toho. Čeho? Tady toho. Jo, Charmandra. No, tak to je tež ne? Mlínko jeho, nebo jak to je? No, je to tak.